pátrání po zmizelé dívce. Já se bojím, že nezahraju tu roli. Přivedl jsem na svět už pár hereček, ty nebudeš první. Je promyšlenou součástí připravovaného filmu. Už jsem ti to chtěla dávno říct, už tě nemiluju. Ale její smrt během natáčení. Příčina? Utopení. Mění filmovou fikci na nemilosrdnou realitu. Mohl by někdo Zuzanu Kroftovou zabít se závistí? Alibi na vodě. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.